Čus, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme jeli do Plzně. Zajezdíme teďko 2 hodinky tady ve skateparku, který je úplně jeden z nejlepších v Česku. Potom chceme jít na jeden streetový rail, který tady je a o kterém ví zatím jenom Honza, protože už na něm byl. Jdem na to. Jinak Honzovi to tady dneska padá, úplně nesmyslně. Všechno na první. Pohodička. Akorát říkám, mám 250 stupňů a štýpám. Pojď. Ne, pošlu s tebou ramen, ten. Tohle je aktuálně můj nejulíbenější trik, když prostě se odjede, nepopsatelný pocit. Prostě z nolí se dostanete zase na tail, odjíždíte. A chcípám, protože mi připadá, jak kdyby bylo 50. Ty vole, takovou velrybu si hodil. To přehoskoval, vole. Ty krása. Já jsem se asi sklouzl až na zemi, ne? No, hodil si totální opacák. Zatím jak je vedro, kámo, ten vosk voskuje 3x víc než normálně. Thank you.
Elfrombor. A dneska to nevydržela. U tohoto triku se to dlouho nestavalo. Proto neumím. Každopádně Plzeň skatepark, jestli jste tady nikdy nebyli, tak doporučuji, to je fakt dobrý. Ačko, naprosto to a tahle ta celá sekce. Úplně jako malinká, skvělá na naučení. Blbý je, že nám náhradního skate chceme na ten streetway rail. Let's go! Teďko mi jde Honza ukázat jeden rail ze 17 schodů, který by prej měl jít udělat. Tak uvidíme. Ty už tady byl, tak jaký z toho máš pocity teď? Furt stejný. Furt je to stejně velký. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17, no. Hollywood 17? No, kámo, ještě ty schody jsou oproti to, jako těm Hollywood úplně struhadla, ne? Ale je lepší než těch 16 tam. Tak? To není možný. Já zdravím Shindyho a Jirku a myslím si spolu musíme někdy vydat. Dneska na to sedm na lomeního skate a jsem po dvouhodinový session, ale tenhle rail si zaslouží nějaký trik, takže myslím se ještě vrátíme. A dost pravděpodobně až po závodech, protože letos mám jenom jedny jediný závody, které budou v Římě za měsíc. Je to vlastně mistrovství světa. Já s Honzou tam jdeme zkusit šušen a jakmile se dojede tenhle závod, tak... Po závodech. Jo, tady to bude. Se sem vrátíme a uděláme tady nějaký trik. Protože ten náskok je úplně perfektní. Jediný co, tak je jako poctivý. Kamer, kdybych to bral odsaď jako kamerou na fish, tak ani nevidíš kamer, ten odraz. Dálky ještě. Největší rail to vypadá. Jestli tohle sledují nějaký skater z Plzně, tak nám když tak napište, jestli tady někdo už z Plzně nebo kdokoliv něco udělal. Já jsem zatím nic neviděl teda nikde, takže jestli nás už někdo předběh třeba a padl tady nějaký trik, protože za mě je jako disrespectful to, kdyby tady někdo prostě udělal nějaký trik, tak abych ho dělal znova. A rovnou dávám props, protože cokoliv, i základní trik je na tomhle fakt sada. Čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme v Řecku. A my jsme se z Plzně do Řecka. Jsou tu ryby, kam. No, tak to je jasný, že v moři jsou ryby. Jak to jsi dement? Jsi zžunknul? Mám se se utopil hned. Jak jsem profi plavec, vole. Hashtag otužilost is my life. Já mám pocit, že...